začali jsme hospodařit od nuly na tom Šachově. My jsme neměli žádné restituce, žádný nějaký finanční nebo nějaký dobytek, že bychom převzali od JZD nebo státního statku. My jsme nic nepřevzali. My jsme začali opravdu od nuly. Měli jsme jednu kravku, kterou jsme měli jako záhumenkovou v Kameničnej tenkrát a pomaličku z toho jsme si vychovávali. Prostě to stádo my jsme zvětšovali, to je všechno náš vlastní odchov. A teď máme zhruba 35 krav a celkem toho hovězího máme kolem 70 kusů. Tady se nacházíme na poli, kde pěstujeme převážně zeleninu a bylinky. Tady jsme naseli mrkev, petržel, měsíček, máme to rozdělený, tam dozadu přijdou brambory a tady, jak vidíte, tak nám vychází česnek, jenže to je jen kousek, protože jedno políčko je tamhle vzadu a pár česneků je tady. Tady napravo teď to plečku děláme, jsou měsíček, teda máta, šalvěj a meduňka, teď to prvé začíná růst, ještě je to mokrý, protože kvůli té zimě to bylo špatný. No a tam dozadu máme taky zase naseto už měsíček čas a tady pak to přijde na 3 hektary naset dýně olejnata a dýně Hokkaido. Na sklízen to zhruba pěstujeme to. Tam vzadu je naseta obilovina, žito, trikytále a teď tu zeleninu máme tady pod dohledem. Tady to je, teď dáváme do provozu chov prasat, kde abychom splňovali podmínky ekologického zemědělství nařízení rady, výběhy, kde dostanou kupu hlíny nebo něčeho, kompostu, aby v tom mohli rejt, aby se to dalo vyčistit. Tady pevný podklad, aby se to dalo, aby to prostě dalo. Takže od března teď jsme zažádali o chov nebo výkem prasat na tohle ekologické zemědělství. Tady máme dub, to je taková panoráma Bozetic, je to asi 300-400 let starý dub, kde jsme ho teda jako odšletili to všechno, ani jednu větvičku jsme s něj ještě neodřízli. Tohle, co je odříznutý ze spoda, tak to odřízli dřív, já nevím kdo. My jsme mu udělali akorát zábradlí, aby měl pod sebou zelenou plochu, byl chráněný. A je to taková dominanta tady Bozetic. Máme zhruba kolem 120 slepic až 150, zase kvůli rozměru. Výběhy máme, Hergot, nerozčuj se, 3krát větší, kvůli tomu ty slepice to likvidují, jak se dá, jo. Prostě, jde vám to, holky, umíte to. Tam někde byl ten nápad s tím takovou pojízdnou, drůbežárnou, no ale ty zase stavět a ty slepice, to je slepice, ta zničí hodně, jo, ale přes léto dostávají zelený, dostávají smetky, dostávají naši pšenici, dostávají šrot, dostávají bylinky a dostávají denně každý hejno slepic dostává 10 litrů mlíka. A tady přicházíme do chlíva, kde jsou dojnice, kde je ustálený přes zimu i přes takhle chodí sem dobytek. Potřebujeme udělat rekonstrukci pomalu, ale jistě podle finančních možností. Teď to čekáme vybílit, ten chlív už je tady taky starý 200 let, jo. Původní stodola, kde se státní statky a jezeráci to přidělávali, na Jalovice pak to přidělali na to. Tady prostě ty krávy mají krmiště, kde chodí, kde se to dělá to, pak tam mají lože, nemáme udělaný žádný zvlášť, ty krávy kam si chce lehnout, tam si lehne. Tady my máme dojení, který je už 40 let, 50 let starý, DC 100, tam stačí jeden elektromotor, vývěva a funguje to, potlak a funguje nám to. Dojíme přes 2000 litrů mlíka, tak to máme v různých malých bazénech, v těch starých bazénech, tak to chceme, aby byly 2 bazény prostě veliký, abychom to nemuseli přetáčet a to. No a jinak, že jo, tady je připravený mlíko, tady máme připravený mlíko. Pro mlíkaře přijede dneska odpoledne, vysaje, odjede. Co na víno máme mlíko, máme bílovejce, máme zeleninu, brambory, všechno prodáváme. Brambory ještě do dneska prodáváme ještě do dneska nějaký ten pastrňák, petržel nějakou. To prostě ten sortiment máme uskladněný v tom chladicím boxu přes léto, přes zimu je to vyhřívaný, abychom to udrželi. A takže ten sortiment biovíroku máme to hodně.